jestli na tomhle shortu nebude víc jak 20 lajků, tak už nikdy nic nenatočím. Dáš ten like? Nikdy nehraj tohle monstrum v 6 hodin večer. My talking booba, booba, virtuální zvíře. Kdo to monstrum reálně vypadá jak z příšerek SRO. Že tady brouka, ne brouka, brouka na mě, než tady má jako nějakého brouka. Hele, monstráku, já tě podrbu asi. Je, on má bublifu. Sakra, to tam ani datel s bublifukem. Ty chceš něco strčit do pusy, co až v tom baráku? Ty kráva, tady má fotku s Talking Pierrem a s nějakou krysou, květináč, docela bombový baráček, ty vado. Ty chceš asi nakrmit, to bych chtěl tady klobouk. Co máš v lednici? Apple, že obraz nakřivo, není to hádu Ratatouille? Spokoj, já hezky to slupnu jak malinu a je, mu se chce srát. Běž na ten záchod, abych nemusel potom nic vydírat. Je tady mají kartáček, já mu třeba utřu umyvadlovým kartáčkem. Ne, ty zuby z kabíru. Hej, chci vyčistit zuby. Běž spát, chlape. Už je pozdě večer. Nebylo by lepší spát bez světla. Asi ne. Talking Booba, to je, no Talking Booba, po mně chce, abych ho nejdřív, tak já ho nejdříve tady jako podrbu. Taneční jak blázen, já mají trumpetu. Mé uši, ty idioté. Ne, už netanči, Bubo. Oh my god, víš co, běž na záchod. Běž pořádně pokřít svůj záchod. A abys byl vyprázněnej. A hotovo. Ještě bych tě mohl nakrmit, já bych ti mohl hodit buď banány, já ti hodím banána. A co tady máš ještě za jídlo, já ti můžu koupit jabko jenom a banány. A pernička. Yes, tady máš perníka, tady máš jabko, tady máš banány. Jo, já můžu kopat na zahradě. Oh my god, já si jdu vykopat tady, abych mohl něco zasadit. Já zasadím prostě brambory klasicky, jak to funguje takhle, jo. Zasadím brambory a až mi vyrostou brambory, tady je motýl. A až mi vyrostou brambory, tak budu bramborový král. Já to musím ještě zalejt, jasný. Stačí to? Co by to ten, mohl to ten buba prostě počůrat, to myslím, že úplně stačilo bohatě. A už to můžu, jo jasný, můžu tady sklidit plevel a dále tady hodit poušen na to a už roste květina. A že to jsou brambory, já to ještě pokropím. A já chci vidět, jak budou vypadat brambory, které z toho vyrostou, a nebo z toho vyrostla jenom tady vole, květinka, ale ne, mohly by z toho být brambory, to byly bramborový semínka. Nice, dostal jsem bramboru s pohárem. Fréřinka. A můžu to sklidit? A co s tou bramborou teď mám dělat? Dostal jsem bramborový pohár. To je fakt bomba, že mám bramborový pohár. A jako z toho se asi moc nenažeru. Z toho se buba asi moc nenažere. Já tam zase. Já bych mohl zasadit. Zasadím dýni. Tak ne. Tak zasadím tady okurku. Dobrý, ale já si nebudu hrát jako tady na farmáře. Já na to jako pseru, jo? Že bych tady hrál nějakýho farmáře. Bubu, je nějaký špinavej, že on se válel v té hlíně, abychom možná měli jako vyčistit a hele bub, ne, Bubo, já to chápu, že chceš tančit, ale co si zahrajem, Bubo, já bych si mohl zahrát tady chytaní vajec, film jsem přebor, wow, oh my god, počkej, jak to, jo, takhle to mám ovládat, oh my god, on chytá vajca, krávo, já to nezčápovou nestíhat, ty vole. Dobře já, chytám ty vajíčka, ty vole, ty slepice, ty kokos, to je docela popr, že mi to tady mravenci střílí, úplně v pohodě, já tady kámo nejvíc coinu nahaslím, za bubu, mám jít nějaký fakt jako brilantní, ono hodil mé zlatý vejce, ti bobový rekord bych tady mohl hodit s mravencema, oh my god, kde to je, tady to je, to je zrychlovat teďka, bych vzal tu korvici a pohl ty mravence, ty vole, a jo, bych je možná i sežral radši ty mravence, že bych tady lovil bajca od těch mravenců. Už tady bomby docela, já přestávám stíhat. Já normálně nemám 4 ruce, abych tady vole natahoval jak saxofon. Sorry, ale možná jsem, skoro jsem rozbil vejce. V pohodě, mu to dává. Zlatý vejce, je to nějaký bonus za to zlatý vejce, nebo ne? Nevím, ale bombička, bubo. Ježíš, už by mohlo jako nějaký vejce spadnout. Brácho, mně přijde, že on má. Já rozbil vejce. A přijde mi, že má neomezený košík, že jemu se tam narve 300 000 vajec a ten košík bude furt stejně malý. Že má jako fakt neomezený košík. Na houby asi. Já na to asi seru, já si nechám ty vajce tady rozlákat, sakra. Však to vůbec nezrychluje, však to jde furt pomalu a jako já jsem tady v tomhle přeborník.
Víte co, mě to, nebo já chci na to, asi na to kilo, abych měl. A měl jako fakt jako bombový rekord a nemohl mě nikdo trumfnout. Nebo jako, nevím, kdyby to někdo z vás hrál a dokázal by překonat můj rekord a poslal mi to na Instagramu, tak bych mu dal follow na tom Instagramu, kdybyste někdo takový fakt našel, kdo by překonal můj rekord, ale pochybuji, že ten rekord překonáte, protože ten rekord bude největší na celém světě, co tady dám. Teď jsem to úplně zakřikl a za chvilku to poseru. Je to mě už nebaví, já bych to chtěl ty vejce mé už tím dropnout na zem, abych mohl jít na další minihru. Ježiši, to je strašně zlouhavý. Sorry, brácho, teď už to jde bomby. Nenomé mi říkajte profesionální chytač vajec. Jo, profesionální chytač vajec Nero. Kámo, ale tady já budu takhle. Já rozbil vejce! Sorry, už to začínám nestíhat, Kdybych mohl, tak po něm hodím ten talíř, který tam má vpravo nahoře. Sorry, už se to začíná plést, WTF? Zase kámo, za 130 na skóre jsem dostal 20 coinů, fakt bomba. Jo, Buba běhá na páse v obchodě. Super, a skáče tady, a má sbírat asi jídla, bych řekl. Ne, tak ne, on to má prostě všechno přeskakovat, rozumím. Nice, boxerské rukavice, můžu dát bomby do toho? Yes, můžu dát do toho bomby. Op. To jsou divný hry, ty vado. Já to všechno rozbombím, když mám ty rukavice v ruce, nebo třeba nic přeskakovat, jak totální lemra. To je jednoduchý. Čekám, až narazím za chvilku na tu pokladní, která ale čeká, až se k ní dostanou ty potraviny a mezi tím tam vidí ale monstru, jak tam skáče přes Coca-Coli. A přes cereálie, fakt bomba. Fakt tady tohle chtěl mé vidět v obchodě, prostě jak takhle skáče monstru na páse. To je hovadina. Ty bys chtěl jít spát, Bubo, můžu ti, já bych ti koupil nějaký hadry. 200 ko... Já nemám 200 coinů. Ti můžu koupit za 175 coinů. Sorry, ale to jsou 3800 diamantů a já jsem asi nemajde zloděj. Asi pošlu to monstru. Jo, možná mi vyrostly tady okurky. Drsný, takže já bych tady měl hodit tohle. A možná bych to měl ještě trošku pokropit. Yes, nechám to růst. Buba začíná být unavený a dostanu dárek od Buby, nebo ne? Tak super, že mám přijít zítra, Bubo. Hele, Bubo, běž ještě na záchod a já bych tě možná mohl vyčistit, protože ty fakt už vypadáš mega smradlavě a mega špinavě. Teď je hezky bílej, ještě zuby má brutálka černý, to nevím teda, co žužla v té puse, asi hlínu, anebo něčí výkaly, a to je jedno. Hele, víš co, Bubo, vidíme se asi zítra, jestli lidi budou chtít, ajde like a ty běž, Bubo spát.